koně v boxech. V tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu cena společnosti United Energy, rovina třetí kategorie, handicap na 1600 metrů odstartován, Tropical Bond jde po startu do vedení, sledovaný Step Star na třetí pozici, tam pak začíná dostih při náběhu na protilehlou rovinu z vnějšku Rydia, 1400 metrů do finiše, koně nabíhají na protilehlou rovinu za vedení Tropical Bond, na druhé pozici Step Star, třetí Rydia, čtvrtá pak Sky Arrow, na páté pozici pokračuje Stinger, za ním je to šestá na bariéře Furcoat, sedmá vnějšku, sedmý vněžkem Jonas Art, za ním pak následující Splash. V zadní části kompaktního pole jsou potom Lusk společně s Black Starlight, za nimi Royal Kingdom a na konci pole je to Nelamur, která ztratila zhruba 3-4 délky na startu. Kompaktní 12-člené pole vede Tropical Bond na konec protilehlé roviny. Do cíle zbývá 1 km za Tropical Bondem, na druhé pozici je to Step Star, ale ty se tam posunuli vnějškem Sky Arrow a také Rydia, Step Star tedy na čtvrté pozici za lídrem, pátá pak na bariéře Furcoat, vedle ní na šesté pozici Stinger, dále je to pak na příčce sedmé, tedy uprostřed pole Royal Kingdom společně s Jonas Artem. Koně budou točit do cílové roviny do závěrečné čtyřstovky, vedle Tropical Bonda je to Sky Arrow. Posledních 400 metrů do cíle Tropical Bond, Sky Arrow u bariéry má volnou cestu Step Star, vnějškem se pak snaží finišovat také Rydia, za ní se snaží vyvést Royal Kingdom. Posledních 200 metrů do cíle stále je to Tropical Bond společně s Sky Arrow, ale z vnějšku zrychluje Royal Kingdom. Posledních 50 metrů do cíle bude to Tropical Bond, Sky Arrow, nebo ještě z vnějšku Royal Kingdom. Sky Arrow má teď mírnou převahu a pravděpodobně Sky Arrow první před Tropical Bondem, třetí možná po bariéře nenápadně Stinger, čtvrtý by tam pak měl být Royal Kingdom a na pátém místě možná Step Star. Tam už to bylo hodně těsné, uvidíme, jak tento doběh rozluští cílový rozhodčí. Každopádně zatím neoficiálně vítězství ve druhém dostihu dnešního programu pro klisnu číslo 9 Sky Arrow s jockeyem Martinem Laubem.